Dámy a pánové, je mi ctí a potěšením, že naším dalším hostem jeden z nejlepších fotbalistů československé i české historie, pan Ladislav Fízek. Dobrý večer, pane Vízku. Můžu vás poprosit, jestli byste to nepodal tamhle Luci. Vám já naleju úplně čerstvý, protože vy jste taky, kromě toho, že jste vlastně náš slavný fotbalista, tak jste taky hospodský, že jo? Bohužel. Proč? Tak, hospoda je dřina. Já už ji mám teda pro nájmu, protože jsem ji 30 let dělal jakoby sám a nevím, jestli jsem udělal dobře tenkrát, že jsem si vybral příští život jako hospodský a měl jsem si možná vybrat jako trenér, protože jo, je to lukrativnější asi jako trenér. Tak nemůžete být furt na prachy, čověče, taky. Chcete dělat něco pro radost lidem? Jako určitě. Třeba ten fotbal. Určitě, no teď už. Ne, ale tak já na to vzpomínám, já vás pamatuju a to byla radost na vás pohledět, jako. A vy jste byl, jako vždycky jste byl strašně technicky zdatný. Pravé křídlo. Sás, nebuďte šprtka. Jako. Ona je sportovně založená, no. To vím. No ne, tak ale pravých křídel tady bylo, že jo. Ale jako pan Vízek to bylo něco a já jsem se na něj ohromně rád díval. Vždycky jsem měl takový dobrý pocit, když jste měl míč, že ho máme na chvíli v bezpečí. Jakože nám to jen tak neseberou. No a pak samozřejmě bylo pro mě potěšením vidět, když jste tam udělal pár těch klíček a tak dále. Ale na druhou stranu jsem někde čet, že to bylo daný tím, že vy jste z nějaký takový vesnice, kde nebylo hřiště, nebo tam byl nějaký sad a vy jste trénoval mezi těma stromama, nebo co? Keřev, park byl takovej, jo. Vesnický park a kluci nebyli, jak jsem honil balón sám po tom parku a jak jsem to driloval, tak ten balón mě držel tak u nohy, že vám to zůstalo. Že mě to zůstalo, no. A byla to dobrá věc. Já myslím, že i Messi měl takovýhle park. Jo, prosím vás, ale jinak jsem rád, že jste tady zrovna teď. Tak co říkáte tomu s tím Berbrem, co se děje? No já si myslím, teda Berbrem, pro ty, co nejsou v tom tak ponořený, s tím naším fotbalem. To jako je velkolepý, ne? No teď ta kauza, jak je venku, tak si myslím, že to není dobrý pro náš fotbal. Já, když čtu ty odposlechy, tak si myslím, že jsme měli nejgeniálnějšího člověka ve fotbale, protože ten pan Berber to měl tak zmáknutý, že si byl tak jistý, že to nikdy nepropukne a vidíte, co je a co stalo. No ale pane Výšku, to není jenom panem Berberem. To je taky všema jsou to i, a to je dobře, dneska jsem to slyšel, jsou to i o těch lidech, co ho volili, no. Všichni to tak jako snášeli. Vy teda ne, vy jste s ním měl nějaký extempore, a já jsem se ozval, no. Ani nevím, jak slušně, a hned jsem dostal žalobu k soudu, tak no. Ten člověk si byl tak jistý svým chováním a tou svou mocí, že, no. Že nás to až překvapilo a já už jsem si scháněl nejlepší advokáty a už jsem chtěl říct, už jsem se těšil do vazby, to ne, ale k soudu a bylo ono, by to těch, co se ozvalo, moc nebylo, jako. Ne, já jsem měl štěstí, že to najednou prasklo, že ten soud nepřišel, dokonce to i stáh, tu žalobu, protože žalovat někoho, když je v cele, je to docela dost směšný, jo, bych divný. Si myslel. Za vás taky byly nějaký šmeliny, ne? No tak víte, u nás v naší době jsme... Ještě bylo to bez peněz, to musím říct, že jo, to je pravda. Tam se hrálo pro radost a kde jaký řezník a zelinář byli bohatší než fotbalisti dneska. No tak pozor, řezník a zelinář byli nejbohatší vůbec, takže... Tak, to byla honorace v naší době a my jsme byli takový skromní, hráli jsme to pro radost a proto asi jsme byli ne tak dobří, ale tak úspěšní, protože tenkrát jsme vozili medaile z těch akcí z mistrovství Evropy, z olympiády. No já vím, tak vy jste doma medaily. Máte zlatou, že a stříbrnou z toho. A stříbrnou, z toho. Ano. Z malý vesničky, dvojnásobný fotbalista. No tak jste měl taky kliku a byl jste výborný. No. Vidíte, co dělal ten park v
To všechno díky tomu parku, který... Ten by se měl zachovat, existuje to? Neměli jste iPady, no? Už je zastavěný. Už je zastavěný. Co měli udělat? Teď je ta iPadová doba, jak jsem vás slyšel, takže je to čím dál horší. A fotbalisti vždycky z vesnice chodili, ale myslím si, že momentálně ty mládežnický centra v městě, že vesnice se hodně změnila. Odtam teď už moc fotbalistů dobrých nechodí a že spíš se to stahuje do těch center. A teďko zase se chodí z měst do vesnic kvůli covidu, tak zase budou fotbalisti na venkově, se tam objeví. No to nevím, to nevím. To, bych, ne? To bych si myslel, že ne. Ne. Proč myslíte, že ne? Tak na vesnici už jako... Vy jste byl naposled na vesnici? Jezdím ještě do Hluši za maminkou, která se kouká dneska. Jo. Taky pozdravuju. Dneska tady. Ne, teda jo, vlastně dneska. Jako ta se bojí tak covidu, že nevyleze zevrat. Jo. Ta je zabarikádovaná. Ta má i špehýry. Jo. Ta se bojí. A vy jste měl covid, že jo? Mě říkají průkopník koronaviru dokonce. Jo. Takže já ho měl minulý rok v březnu už a musím říct, že jsem ho měl teda... Že jsem byl zasypaný hodně a že jsem byl rád, že jsem z toho vyšel. A po tom koronaviru se mně zdá, že to na mě zanechalo nějaké následky. Furt mě něco bolí a kluci říkají, podívej se do občanky. Já vím, že stáří je taky smutný, ale takhle rychle jsem po tom koronaviru... Nevím, ale vám pomohla paní hodně, ne? Paní, jo, tak já mám sestřičku, No, ale je to porodnice, takže... Nevím, jestli mě tady od toho pomůže teda, ale... Ne, naopak, to je asi sympatický. Vaří dobře. Jo. Na to, jak je mladá, tak vaří dobře. No jo, ona je mladší asi o 20 let, že jo? No, skoro i o víc. Jo. Co to je to skoro? No, ještě nějaký pátek tam přidáme. Jo. No, tak to je jedno, tak vy zase jí dodáte tu moudrost, ne? Myslím si, že jo. Že jo. Myslím si, že ano. Tu strategii, tu vizi. No já taky, ona ani moc do sportu moc není. Já jsem s nima chodil na víno se sestřičkama, když ještě jsme nebyli spolu. No, já mám pocit, že vím o porodu víc než leckterej doktor. No a třeba to je jenom pocit, pane Výšku. No nevím, já kdybych dostal tu ženu, která bych rodil, tak jako... Byste si věděl rady? No, asi jo, tak já to mám odkoukaný. Odkoukaný, ale ono se to vyvíjí trošku. Ale tak ten epidurál bych píchnul, jo. Kdybych měl tři sestřičky a viděl bych, jak je na tom plodová voda, jestli mám nastřihnout, tlačit pořádně, holky, jedeme, já bych to stihnul. Jsem rád, že to... Tady ženy mě dají za pravdu, že to žádný, no nic složitýho není. Přetváříte, jak kdybyste chvílema rodil sám. No ne, druhá věc je, že vy říkáte, dej epidurál, byste to trošku hlavně řídil, ne? No tak doktoři to řídějí. Tam rodí jenom sestřičky. Jo, no právě. Ty jsou šikulky. Ale druhá pravda je, že ultrazvuk byste taky zvládnul teda... No, to už je trošku technicky, to nevím. To nevím. No to byste řekl sestři, podívejte se na ultrazvuk, no, tak ono by se to dalo dělat takhle. A když jste doma, a tak v čem se zase žena tak může spolehnout na vás, jako vy v tomhle? Já myslím, že v ničem. Ničem. Ne, protože já mám extrémně asi zřejmě šikovné nohy. To máte, to odpravdu. Asi jo, ale bohužel extrémně nešikovné ruce. To já taky. A já můžu říct, že ani se do práce nehrnu. Já zašrobovat žárovku, tak to bude přes vint. Já jsem smolář, já prostě... Ne, tak to s váma cítím. Teď prostě jsem rád, že jsou ty hodinový manželé a tohleto. No. Ono je blbý opak dostat z baráku, když je tam třetí den. Ale... Mám bráchu šikovnýho, ten je na ruce manuálně zručný, takže mě to udělá hodně, takže já opravdu... Necítím s váma, jak s málo kým, a mám úplně a to samé. Ale ona je vsteklá, když něco neudělám, tak se ona na mě myslí, zlobí. Že chlap má být šikovný? Ano. No tak to je ale přežitek teda. No,
To je nesmysl, to já vždycky říkám. Já říkám, já ti si ženu kutila, no, uvidíš, přesně. Jak se budeš doma nudit. Zavolám řemeslníka, přesně to. No, já to dělám vím. Úplně jinou ligu. Že? Já je ale jednou přesvědčím, že pravdu máme my. Ne, to je to vůbec. A to je tak staromódní pohled, že chlap má být kutil, jako blbeček na hřebíky. Jako... Já jí říkám, co si myslím o světě, kam spěje planeta. Jak se vyvíjí náš vztah, co získáváme, co ztrácíme. A ona mě pak řekla, hlavně přidělej věšák. To je jako... Ale mám z toho jako vy trauma taky. Já taky. A mám ho, ale oni i chlapi na mě zahlížejí, že jsem debilní. No, oni vždycky už komunismu říkali, já si měním spojku na autě a já vždycky, a jak to uděláš? A ono vymění a já říkám, to nevím, ty nemůžeš, jsi debilní nebo co? No, tak to jsme na tom opravdu stejně, já jsem zadřel dvě auta. No. Jsem vůbec nevěděl, že se tam má dávat olej. No. Já jsem věděl, benzín to ano, to už tak... No taky. Tak, hloupě, no. A ostřikovač taky. No, taky. Teda to... musím se soustředit, ale najdu ho. To bylo všechno, co jsem uměl, jinak opravdu to je strašný. Ne, to nic, ale přitom i ty chlapi vytvářeli v komunismu takový dusno, že jste debilní. On mi řekl, já si to hodím na zimu na špalky, auto, a že si ho celý ze spodu udělá. A nebo pak mi řekl, tak si to omítni, barák. No to vůbec ne, to já si radši koupím druhej. To nejde. A já si platil zedníka, aby mě to učil. Tak já v hospodě seženu instalatéry, zedníky, natěrače. Zkusil jste to někdy utěsnit? Já nevím, co to je. No tak vy jste ještě, vás rád vidím. No já to konopí a pak jsem to utáhl. Jsem ho pozoroval, instalatéra, jak to dělá, pak jsem to taky udělal. Teklo to všude. Zkusil jsem i teflon, já vím i o teflonu, jo. Teflon jsem dal to utáhl, jak on to dělal, zas to teklo. Já jsem muflon, že to je zvíře nějaký, ne? Ne, muflon to je žrádílko, to je takový jako jelen. A teflon je jako nástupce konopí pro některý modernější instalatéry, takový bílej hajzl. To jsou složitý věci, co to tady... To jsem chtěl dát, nebo že já do toho šel jako studijně. Ne, to já vůbec se nepokouším o něco zbytečného. Je to zbytečný. Ale ne. Simča je dost šikovná, takže... Takže ona zastane něco, jo? Ona no, tak je vrchní. No ale říkáte... A já ji jako vrchní uznávám i doma. I doma. Že jako se nederete nějak, že byste ji jako... Akorát mě mrzí, když přijde domů a řekne, Hladíku, co ten koš, ty pantofle, co udělej si tady pořádek. A já jí říkám, Simčo, už nejseš v nemocnici. Tenhle pokoj jako... Ale už je tak zvyklá a musím to udělat. Ten, a tak to jsou... Takhle. Nemusíte, ale zkaženej týden za to nestojí. Vysvětlovat si, co je bordel, od kdy je bordel, do kdy je bordel a proč je to důležité takový, že jo. A oni jsou ještě tak pedantní, že já třeba vycházím ven a ona řekne, to jdeš takhle, teď máš špinavý kalhoty. No, a já se třeba otřu jen vozítku, jo. No. Tak řeknu, podívej, já ti mám už čistý. Ne, ty už si předej a tohleto, to je strašný. No to já taky, no. Já mám ráno i problém, to nemáte co si vzít? No to mě stroje, to jsem si ulevil dneska teď teda. Já to asi doma schytám teda, jo? No ne, ale ona vám vyvazuje, tak ona, když je ale vrchní sestra, tak chodí ráno brzo do práce, ne? Chodí v 16:30, stává. Ježišmarja, to je ještě v noci vlastně. No, v 17:30 musí být v práci. Já mám na starosti holčičku. Máte vnučku? Dcerušku. A kolik je teď dcerušce? Dcerušce je 9. 9, čili svoje vnoučata si děláme sami. Vnučce je 21. Jo. Vy jste tenhle, co nadělal bordel v generacích, že? Ano. A ta moje dcera je teta mý vnučky. Ta vaše dcera,
Ano, Šmísa se směje, protože my, když jsme nebyli doma, potřebovali jsme ohlídat, když byla menší, tak ta Natálka se pouštěla ze školy a říkala, paní učitelko, já musím jít dědovi pohlídat tetu. Ona se pokakává. Dejte si tady víno. No jo, to mám jsem... Mám veselý život, že jo? Zapomněl jsem, a to se omlouvám, vám přinést dárek. Ne, to se neomlouvejte, pro mě jste dárek. A proto jsem teď vymyslel, když jsme si tak dobře rozuměli, jak jsme šikovní. No. Příští rok, říkám to tady otevřeně, co sníte a vypijete v mý hospodě, máte zadarmo. Ne, já vám za to něco vyrobím. Ladislav Lízek!